Tak, pojďme si společně určit rostlinu, kterou všichni známe. Už jsme ji několikrát řešili. Hluchavka nachová, Lamium purpureum, všudy přítomná rostlina, kterou jenom vzácně byste ji nemohli kolem sebe vidět, kdyby vás někam postavil. Řekněme, že ale netušíme, o jakou rostlinu se jedná a nemáme ani rámcovou představu, do jaké skupiny rostlin by tato kytička mohla patřit. Máme možnost, respektive máme štěstí, máme v ruce klíč ke květeně České republice, kde víme, že veškeré rostliny, které to mohou být, tak jsou tady obsaženy a určitě mezi nimi je i ta rostlina, na kterou koukáme. Takže já budu číst, vy mě budete sledovat a pokusíme se je určit. Začínáme, netušíme, o jakou rostlinu jde, takže začínáme na straně 60. Jenom upozorňuji, že na základě informací, které jsme si řekli, co se týká identifikace rostlin, tak bude velmi dobře, pokud tady začínat nebudete. Ale budete začínat někde uprostřed toho klíče. Pojďme, řekněme, že to nevíme. Tak, jedem. 1A. Rostliny celé nebo z větší části ponořené, splývající pod vodní hladinou nebo z listy na hladině plovoucími. To je znak. Proti tomu je proti... Víme teda, že ne. Zkusme ale zjistit, jestli bude platit protiznak. Protože musí platit. Rostliny suchozemské nebo bahení nebo zařazení nejisté. Ano. Vzhledem k tomu, kde jsme tu rostlinu utrhli, tak je zcela zjevné, že je to rostlina čistě suchozemská, čili platí 1B. Všimněte si, že za tečkama je dvojka, to znamená, že má mít na dvojku. Vždycky upozorňuji, klíč je dichotomický, vždycky platí buď a nebo. Žádná jiná varianta není, jenom upozorňuji, že to neplatí pro všechny klíče. Jo? Existují různé typy klíčů, které nemusí být dichotomické, ale ten náš je vždycky buď, a nebo buď jedna věc, anebo ta druhá. Takže dvojka, 2A. Rostliny rozmnožující se výtrusy, většinou velmi drobnými, mikroskopickými, neobsahujícími zárodek. Proti tomu jsou byliny nebo dřeviny rozmnožující se semeny, často ukrytými v plodech, která obsahují zárodek. Jsou pouhým okem patrná a vždy mnohobuněčná. No, to už je problematické, že jo, ale tak primárně tam vidíme květy, že? A my víme, že v momentě, kdy rostlina kvete, tak musí nutně tvořit i plody. To znamená, že nemůže být pravda 2A, ale musí být pravda 2B. 2B znamená 3, takže pojďme na trojku. Dřeviny z listy jehlicovitými nebo šupinovitými vzácně plochými. Dál číst nemusím, ale jako měl bych, protože je to samozřejmě tam nebo. No, vzácně plochýme a pak s vějířovitou žilnatinou. Gingo, středník, končím. Dřeviny z listy zpravidla plochými nebo byliny. To je znak a protiznak. Protiznak jednoznačně platí, znak neplatí. Jo, tohle je bylina. V momentě, kdy je tam nebo, tak je jedno, co je napsáno předtím. Že jo, předtím nebo, ale důležité je, že tam napsáno, že je to bylina a bylina to 100% je. Takže správně je co? 3B, což nás háze na čtyřku a je tam napsáno, že je to krytosemená rostlina. Ano, kvete to, takže to musí být krytosemená rostlina, čili teoreticky jsme mohli začínat až tady, když víme, že to kvete a že, když víme, že když to kvete, takže je to krytosemená rostlina. 4. Byliny z listy celistvými, zpravidla celokrajnými, nebo rostliny redukované na drobné lístkové útvary plovoucí na hladině. Proti tomu byliny nebo dřeviny, zelené keříky částečně cizopasící na jiných dřevinách, bych skupina 6, to neřešíme, z listy celistvými nebo členěnými až složenými celokrajnými nebo zubatými. Tak co? Ha, první problém, tady platí oboje. Tady první platí taky. Ty listy jsou plus minus celistvé. Jako netroufl bych si já osobně rozhodnout, co z toho je správně. Podle mě obě. Jo? Takže nemůžu na základě prvního znaku rozhodnout, co je správně, protože správně jsou oboje. Pojďme na druhý znak. 4A, druhý znak. Hlavní žilky nevětvené, žilnatina souběžná nebo rovnoběžná, vzácně sítinatá, často s anastomózami, ale pak se postranní žilky připojují ke střední žilce obloukem a ve velmi ostrém úhlu. Případně listy jednožilné a vždy střídavé. A proti tomu je hlavní žilky zpravidla větvené, žilnatina zpeřená, dlanitá nebo znožená, zřídka souběžná. Pak květy nejsou tříčetné.
případně listy jednožilné, často vstřícné, přeslenek nebo přízemních růžicích, vzácněji střídavé. Pak květy nejsou tříčetné. Tak, tady už je to jasné. Tady už je to jasné, především z toho důvodu, když se podíváte na 4A, máme napsáno hlavní žilky nevětvené, žilnatina souběžná nebo rovnoběžná, vzácně síťnatá, často s anastomózami. No tady je samozřejmě problém, že musíte vědět, co to znamená, že je žilnatina souběžná nebo rovnoběžná, popřípadě síťnatá, a co jsou to anastomózy. Když to víte, tak můžete stoprocentně říci, že ta rostlina, kterou koukáte, tak pro ní to rozhodně neplatí. Ale rozhodně pro ní bude platit, že hlavní žilky jsou větvené, no a že žilnatina je zpeřená. Takže platí 4b, což nás posunuje na pětku. Tak, v každém květu dva nebo více navzájem nesrostlých pestíků. Pokud srůstají neúplně na bázi, zůstávají jejich čnělky volné. Proti tomu, v každém květu jeden pestík, tvořený jedním plodolistem nebo srostlý z více plodolistů, zřídka jsou plodolisty z části volné, pak je srostlá čnělka. To vypadá, když se na to podíváte poměrně dobře, když se podíváte dovnitř, když se zbavíte toho, té koruny, podíváte se do kalicha a tam uvidíte semeník. To je jediná možnost, jak můžete tady rozhodnout, co je správně. No. A jsme na začátku. Nechci říct kde, ale pro většinu z vás tohle bude znamenat konec. Že? Protože to, na co koukáte, tak já tam vidím čtyři z části, které jsou, když je vezmete do ruky, tak se vám v ruce rozpadnou. Takže na první pohled by se zdálo, že bude správně v každém květu dva nebo více navzájem nesrostlých pestíků. Není to pravda. To, na co koukáte, tak je tam jeden pestík, který je tvořen v tomto případě dvěmi plodolisty. A to platí pro tenhle pestík. Protože to má takzvaně gynobazickou čnělku. Je to zástupce z čeledi lamiace, semeník je tvořen s růstem dvou plodolistů, které jsou ale podvinuté a čnělka vyrůstá jakoby ze spodu. Navíc je velmi jemná, takže při manipulaci s korunou jste ji zlikvidovali a nemůžete ji vidět. A to, co dole je, co se rozpadá, tak už bohužel za květu je semeník rozdělen do čtyř částí, které potom dozrávají v plod, kterým jsou tvrdky, čtyři tvrdky, rozpadající se na čtyři plůdky. Takže pozor na to, to je další důležitá věc. U případě rostlin může nastat situace, kdy se rostlina tváří úplně jinak, než ve skutečnosti je její podstatou. Takže tady opravdu platí 5b. Je tam jediný pestík, který je tvořený s růstem dvou plodolistů, který se teda bohužel potom rozpadá na čtyři tvrdky. Ale za to už nemůže ani ta rostlina, ani my. A to je věc, kterou musíte vědět. Takže 5b, že? 6. Květy stejnoobalné. Květní obaly tvořené okvětím. Není rozlišený zelený kalich a zpravidla barevná koruna nebo bezobalné. Tak tady je to asi jasné, že už to pravda nebude. Proti tomu jdou květy různoobalné, ano. Obaly rozlišeny, ano, na zpravidla zelený kalich, ano, listovitého charakteru, někdy záhy opadavý, tady je vytrvalý, a barevnou, ano, někdy i zelenavou, ne, korunu, která nemá listový charakter, ano. Jasné? Takže jednoznačně koukáme tedy na rostlinu, která má květní obaly rozlišené. Zase jenom pozor, velký pozor si dávejte na to, že existují u nás rostliny, které mají květní obaly rozlišené, ale když je budete chtít určit, tak ten kalich už tam není. Vemte si třeba takovou oblíbenou rostlinu, kterou jsou máky. Máky mají prchavé kalichy, to znamená, když vidíte poupě, tak ten kalich vidíte. Ale jak mák rozkvete, tak ten kalich odpadne. A když to budete chtít určit, tak to na první, druhý i třetí pohled vypadá, že je to okvětí. Ale má to jenom koruna a kalich tam nezůstal.
To je jeden problém, na který si dejte pozor. Druhý problém, na který si dejte pozor, když budete určovat, že i jednoděložné rostliny, které mají ve skutečnosti okvětí, tak můžou mít heterotepální okvětí. Teď už jsou teda odkvetlé, už je že půlka dubna, ale na jaře kvetly sněženky. Jo, sněženky mají vnitřní a vnější okruh okvětí jak morfologicky, tak barevně odlišné. Ale je to okvětí. Takže nemusí to být vždycky tak jednoduché, jako je to tady, ale tady to opravdu je to, čím se to tváří. To znamená, ano, má to kalich a korunu. A to jsme byli kde? To jsme byli u 6b. Takže se dostáváme k sedmičce. Tak, korunní lístky, C je koruna, jo? Korunní lístky volné, na nejvýš dva z části nebo úplně srostlé, versus korunní lístky, alespoň na bázi srostlé. Tak tady je to jednoduché. Když se podíváte pořádně na tu korunu, tak zjistíte, že koruna je tvořena z velké části korunní trubkou. Je-li koruna tvořena z velké části korunní trubkou, pak je jasné, že korunní trubka mohla vzniknout pouze a jen s růstem korunních lístků. Takže tady je to zcela zjevné, zcela jasné a platí 7b, což je skupina číslo 7 a začíná na straně, její klíč začíná na straně 86.